I měsíc červen 2017 je ve východočeské metropoli nabitý nejrůznějšími akcemi. Navštívit můžete například výstavu Jiří Soukup 90 let, život se sportem a uměním. Výstava, kterou můžete zhlédnout v galerii na Mostě v budově Hradecké farmaceutické fakulty, mapuje celoživotní pout Jiřího Soukupa, a to napříč všemi jeho sportovními i uměleckými aktivitami. Výstava potrvá v galerii na Mostě do 30. června. Pro milovníky růží je na 17. června připraven v soutěžním rozáriu Den otevřených dveří. Desítky druhů růží nejrůznějších barev i tvarů vás doslova ohromí. Rozárium je jediné svého druhu v České republice a situováno je v hradeckých kuklenách. Pokud nestihnete návštěvu 17. června, je rozárium otevřené veřejnosti ještě od neděle 18.6. do neděle 2.7. V červnu konkrétně od 23. do 30. června přivítá Hradec Králové festival Divadlo evropských regionů. Mezinárodní festival Divadlo evropských regionů je největší divadelní přehlídkou v České republice. Těšit se můžete na desítky divadelních představení na několika scénách, ale i pod širým nebem. Koupaliště Flošna už jede v plném rozsahu. Pokud chcete relaxovat, tak na vás čekají venkovní bazény s vodou vyhřívanou na 26 až 28 stupňů Celzia, Tobogány i skluzavky a další překvapení. Od 1. června je Flošna otevřená už od 6. hodiny raní. Hradec Králové se stane od 16. do 18. června městem basketu. Konat se tady bude mistrovství Evropy v basketbalu žen 2017, které společně s Prahou Hradec Králové hostí. Připraven je na tyto dny i bohatý doprovodný program. Jiráskovy sady tedy hned vedle zimního stadionu, kde se odehrají zápasy hradecké skupiny basketbalového turnaje, se promění v multisportovní areál. Probíhat tady bude festival sportu. Návštěvníci si na tomto festivalu budou moci aktivně vyzkoušet na 45 druhů sportů, které je možno v Hradci Králové provozovat celoročně.